cítim to isté, aj tú pohostinnosť cítim aj v Becherovke. Aj z Becherovky je taká pohostinnosť, že proste, keď človek niekde príde a je dobre privítaný a dá sa mu pohár Becherovky, tak ten brand je presne o tom. Becherovka I love because I think it's such a unique, complex, interesting spirit that in America we don't see so much. So it's getting more popular and it's becoming that kind of bartender's drink. By měl být někdo, kdo mě ostatně inspiroval. Když to rozdělá, tak je to tady někdo. Na české barové scéně se mi strašně líbí, že je velmi upřímná. Jsou tady unikátní a strašně super bary, ale ti lidi, kteří to dělají se srdcem, zvláštní, ale ze strašnou skromností. A to si myslím, že je v našem biznisu strašně důležité. Mně se strašně líbí na české barové scéně, že jde rychle dopředu, že kopíruje trendy a že vlastně i nás, kteří žijou v zahraničí, reprezentuje v tom nejlepším světle a vlastně přejí to jenom to nejlepší. Na Becherovce a mám rád takovou tu domácí pohodu, že mi to prostě jako vždycky si dám a cítím se, že jsem doma. A je jedno, kde jsem, jestli jsem v Číně, Austrálii nebo doma v obyváku.